2 zlata a 1/4 místo. Taková byla bilance hustopeckých majoretek Lady Stars po domácím finále v disciplíně mix a show. Městská sportovní hala v Hustopečích hostila elitu majoretkového sportu Federace IMA a šampionát byl úspěšný jak po stránce sportovní, tak pořadatelské. Počasí nám přeje. Naše svěřenkyně neboli majoretky Lady Stars se průběžně umisťují. Je to finále mistrovství České republiky, takže úžasný sportovní úspěch a organizátoři evidentně udělali všechno, co se dalo. V disciplíně mix, kde závodnice používají obě náčiní, tedy hůlku i třásně, se Lady Stars představili nejprve v kategorii kadetek. Svou sestavu zacvičili s nesmírnou bravurou a jistotou a výsledkem byla velmi vysoká známka 87,1 bodu, která byla druhou nejvyšší známkou celého mistrovství. Zcela zaslouženě si tak hustopecké kadetky vybojovaly zlaté medaile a postup na mistrovství Evropy v Chorvatsku. Byl to historicky první titul mistryni republiky Federace IMA pro hustopecké Lady Stars. Ve stejné disciplíně se zaplněné hale předvedly i hustopecké juniorky. I ty zacvičili svou sestavu velmi dobře, ale medaile jim těsně unikla. Jejich 4. místo sice neznamená jistou účast na mistrovství Evropy, ale vysoké bodové hodnocení dává naději, že i oni obdrží pozvánku na evropský šampionát. Největší naděje před tímto šampionátem se dávaly juniorkám v disciplíně show. Vždyť jsou to úřadující evropské šampionky. Svou choreografií Ledová královna doslova zvedly diváky ze sedadel. Já mám strašně ráda pohádky. A tady v těch show se docela cítím doma, ale ty choreografie, to už jsme čerpali z různých zdrojů, já je nebudu prozrazovat. Něco paní Živná, nějaké nápady, samozřejmě dcera Michaela, čerpali jsme i od jiných určitě lidí, kteří mají tady v tom majoretkovém sportu co dělat a moc všem za to děkuji. Myslím si, že to opravdu nakonec vyšlo moc hezky. Tak vždycky optimistická je naše paní Liduška Živná, ale každopádně já, když jsem jí letos viděla, tak i na těch jednotlivých zkouškách mě naskakovala husí kůže a mám za to ty holky strašně ráda, protože udělali strašně moc práce. Dlouhotrvající potlesk a vysoké bodové hodnocení 87 bodů jim opět vyneslo zlaté medaile a postup na mistrovství Evropy. Byl to strašný závazek ty dva předchozí roky, protože přece jenom ta zlatá medaile dává všem majoretkám a i našim příznivcům jakousi šanci do budoucna a myslím si, že je to vždycky těžší obhajovat právě to zlato, takže doufám, že se nám to podaří po dnešním výkonu i na mistrovství Evropy. Já si přiznám, že zklamání bylo, protože opravdu jsem čekala i podle výkonu, že miniformace juniorek bude nejméně na 3. místě, byla na 4. Nicméně paní ředitelka IMA nám řekla, že pravděpodobně, což ještě bychom teda neměli oficiálně říkat, ale pravděpodobně i tato 6. ze 4. místa s vysokým bodovým ohodnocením se na mistrovství Evropy v Poreči dostane. Hustopecké Lady Stars čekají ještě 2 velké republikové finále. Nejprve s třásněmi ve Vyškově a pak s hůlkami v Jaroměři. A pak už bude následovat příprava na mistrovství Evropy. No, tak každopádně nebudu zastírat, že teď už to zlato budeme chtít i na Evropě. Nicméně rok od roku jsou silnější i jiné státy zahraniční, které jakoby neměly tu úroveň Česka, ale poslední dobou to dotahují. No, ale my se teda bavíme jenom o tom show. Příští týden nás čeká finále pomponové ještě a další týden potom za 14 dnů finále hůlkové, kde jsme měli vlastně na semifinále mistrovství České republiky taky vysoké hodnocení, takže i tam jsou nějaké šance. Mistrovství České republiky v majoretkovém sportu bylo velkým úspěchem i pro pořádající Centrum volného času mládeže, které ocenila i viceprezidentka Mezinárodní majoretkové asociace IMA, paní Pavelková. Tady v Hustopečské hale dnešní finálová soutěž má vysokou úroveň, jak pořadatelskou, tak i co se týká účastníků soutěžících.
Já jsem tady už, nejsem tady poprvé, jsem tady už po několikáté, teď rychle vám neřeknu po kolikáté, ale co se týká pořadatelské aktivity, zde v Hustopeči vždycky měla vysokou úroveň. Patří mezi kola, které jsou vždycky hodnoceny, co se týká ze strany poroty, anebo naší mažoretkové asociace, tak patří k té špičce.